valley of the shadow of death. Nazdárek lidičky, vítám vás u dalšího videa. Už je to nějaký ten pátek, co se nám v Hrádském rybníčku čeřila voda kvůli The Last of Us Part 2. Zvedla se vlna ohlasu, ale samozřejmě i kritiky. S odstupem času a sklidnění hladiny emocí se podíváme právě na sošku Ellie ze sběratelské edice k druhému dílu, kde jeden z prvních trailerů nám ukázal hrající Ellie na kytaru. A protože je tato činnost celkem pěkně zakomponovaná přímo do hry samotné, tak mě velice těší, že tvůrci zvolili zrovna podobný moment pro implementaci, kde zpustošená Ellie sedí na rozvalině betonu a hraje právě na zmiňovanou kytaru. Figurka byla vyrobena z PVC, na výšku měří rovných 29 cm a má kruhovou základnu o průměru podstavce 25 cm. A váží 1,5 kg, což je na PVC pěkný mazel. Oficiální cena sběratelky se pohybovala cirka 4,5 tisíce korun, kde kromě Ellie nabízala i artbook, steelbook a další drobnosti na výstavku. Než začneme prozkoumávat jednotlivé detaily sošky, tak celkový dojem nejvíc sráží lesklý povlak na několika místech, aby se celé dílo nejspíš tvářilo, že je vystaveno sichravému počasí. Když si ale člověk odmyslí ten zvláštně vypadající povlak a prohlédne si jednotlivé detaily, určitě se dostaví zasloužený uspokojivý pocit. Tak třeba na batohu najdete pár přívěšků, několik šípů a mačetu. Zpracováním určitě neurazí. I kecky na nohách vypadají neskutečně dobře a můžete zaznamenat, že se jedná o čistokrevné konversky. I vyčnívající roxory z betonu nemají chybu, pouze malé zbytky betonu vypadají jak uplácané z plastelíny. Co se týče břečťanu, na zadní straně betonového kvádru, tak mám rozporuplné pocity. Z některého úhlu vypadá fakt dobře, z jiného působí lacině. Na pravé ruce má Ellie vytetované kapradí a náramek od své přítelkyně Deany. Pouze tady bych podotkl nešťastně vytvořený čep pro uchycení ruky na kytaru, vypadá to zkrátka odporně. Kytara samotná vypadá fakt dobře a líbí se mi jak její typ, tak vzhled. Pak můžete vidět různé šrámy, odřeniny a potoky krve. Nejvíce byla zasažena hlava, kde teče krev proudem. Ellie v obličeji je bílá jak stěna, podle veškerých indicí ztratila nejspíš dost krve a bude hodně podchlazená, jde vidět, že si prošla peklem na zemi. Když budete koukat na sošku s odstupem, tak vůbec nevypadá špatně. Pod drobnohledem už v některých aspektech trošku zpracováním pokulhává. Největší vroubek osobně vidím v lesklém povlaku a místy mdlých tónů barev. Poté škoda toho dosti viditelného čepu na pravé ruce a zvláštního břečťanu, to jsou asi hlavní nedostatky, co mě bodali do očí. Samozřejmě má soška i spoustu povedených detailů, jak jste mohli sami vidět. A rozhodně na figurku ze sběratelské edice je povedená a poměrně obrovská, což poslední dobou není u sošek velkým zvykem. A teď něco trochu z jiného soudku. Jste také zvědaví, jak dopadne seriálová adaptace The Last of Us od HBO? Mě to rozhodně zajímá a moc se těším. Většina herců nám byla už představena, i nějaké ty fotky z placu vypluly na povrch. A dokonce někteří bouřliví fanoušci nedokázali udržet své předběžné nespokojené emoce na uzdě, jen kvůli nesouhlasu hereckého obsazení. No určitě bych kvůli tomu hned nemaloval čerta na zeď. A počkal bych s případnou kritikou až po zhlédnutí první série. Například herečka Bella Ramsey má stvárnit Ellie, nemám s tím zatím sebemenší problém. Ve Hře o trůny zabodovala v roli Lyanny Mormont úplně parádně. I Pedro Pascal je fajn herec a poslední roky celkem dost obsazovaný, až mám strach, z kterého rohu na mě vyskočí. Lidičky, tak to je všechno, děkuji všem, co mě odebíráte a píšete komentáře. Brzy naslyšenou u dalšího videa, čau! Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell on this earth forevermore. Said I walked beside the still waters and they restore my soul, but I can't walk on the path of the right, because I'm wrong. No, I can't walk on the path of the right,
'cause I'm